Dobrý den, mé jméno je Štěpán Bonjour Štefaník, tvůrce karetní hry RON Races of New Era. RON je deckbuildingová karetní hra pro dva hráče, zasazena do roku 2188. Příběh se odehrává 40 let po globální jaderné válce, která vyhubila téměř 60% populace na planetě. Většina těch, kteří válku přežili, časem umřeli na následky jaderného ozáření nebo v důsledku konzumace infikované vody takzvanými nanoidy. Vysoce rezistentními hybridními bakteriemi, vyšlechtěnými pro jediný účel – zabít člověka. Jaderná válka zamořila nanoidy prakticky všechny vodní toky na planetě a v současné době zuří válka mezi přeživšími skupinami, nově nazývanými rasami, o kontrolu nad neinfikovanými nalezišťmi pitné vody. V úvodu této videoprezentace vám ukážu jednotlivé druhy karet, které se ve hře vyskytují, a popíšu jejich jednotlivé části. V druhé části prezentace vás provedu ukázkovou hrou, ve které vám vysvětlím základní principy a pravidla této hry. Ve hře se nachází 4 druhy karet. Hrdinové, kteří reprezentují samotného hráče ve hře. Každý hrdina je vybaven unikátní sadou schopností umožňující rozlišné herní strategie. Jednotky, jedinci, stroje či roboti, kteří přežili jadernou válku. Můžete zde najít různé geneticky či mechanicky modifikované lidi, bojové roboty, válečné stroje a podobně. Tyto jednotky můžete verbovat do vaší armády a s jejich pomocí porazit nepřítele. Taktiky představují jednorázové povely vašeho hrdiny, pomocí kterých můžete ovlivňovat průběh hry, posilňovat své jednotky, krást nepřátelské suroviny a mnohé další. A nakonec jsou zde technologie, představující dlouhodobé efekty, které může používat váš hrdina. Nejprve začneme společnými rysy, které se nachází na všech druzích karet. Nejdříve je však zapotřebí si vysvětlit některé obecné principy. Každý hrdina je reprezentován 3 kartami, vyjadřující jeho úroveň. Maximální dosažitelná úroveň ve hře je tedy 3. Každý hrdina má schopnost získávat základní suroviny, vodu a karty. Hráč tak vždy na začátku svého kola dostane tolik vody a karet, kolik je uvedeno na aktuální kartě hrdiny. Voda je základní surovinou, pomocí které se dají aktivovat karty. Tato surovina je kumulativní, tudíž to, co hráč ve svém kole nevyužije, se mu střádá do kol následujících. Proto, aby mohl hráč aktivovat kartu, musí zaplatit její aktivační cenu, která je dvojího druhu. Voda. Tuto aktivační cenu musí hráč zaplatit, pokud aktivuje kartu ze své ruky do hry. Recyklace. Tuto aktivační cenu musí hráč zaplatit, pokud chce zničenou jednotku nebo použitou taktiku opětovně použít. V případě hrdiny aktivační cena znamená přestup hrdiny na další úroveň. Každá karta má ještě svůj název a typ. O tom si ale povíme více až v ukázkové hře. Další sekce jsou jen na kartách jednotek, které znázorňují jejich bojové schopnosti. Jedná se o životy, představující startovní počet životů, se kterými přijde jednotka na herní plochu, takzvané bitevní pole. Útok, vyjadřující sílu jednotky v boji tváří v tvář. Střelbu, představující sílu jednotky při střeleckém souboji. A dobu útoku, vyjadřující počet kol, které musí jednotka odpočívat, aby mohla provést další útok. Doba útoku je zvýrazněna na jednom z rotačních symbolů. A co to jsou vlastně ty rotační symboly? Každá karta může ve hře být otočena do 4 poloh. Aktivní polohy, jedenkrát deaktivovaná, dvakrát deaktivovaná a 3x deaktivovaná. Na začátku svého kola si každý hráč otočí všechny své deaktivované karty o jednu fázi zpět. Takzvaně je jedenkrát reaktivuje. Takže čím více je karta deaktivována, tím více kol potrvá, aby mohla opětovně provést svůj efekt. Tudíž jednotce, která je 3x deaktivovaná, potrvá 3 kola, než se stane aktivní, tedy opětovně bojeschopnou. Obdobný rotační mechanismus se využívá i u technologií a hrdinů při využívání jejich schopností, které jsou napsány v dolní části karty.
Díky otáčecímu principu tak musí hráči pečlivě plánovat až 3 kola dopředu a snažit se, aby se jejich plány staly skutečností.